Takže máme 28.3.2010 a nacházíme se na dráze Brno Globus. Je zhruba 15 na sluníčku i 17 stupňů nad nulou a právě na 5. hodinu, tak jak nabízel sraz na portálu Masters, využilo pár nadšenců jarního poježdění a už krouží na dráze s tím, že samozřejmě se očekává příjezd dalších pilotů. Zatím jsou tu známá jména, respektive ty, které jste viděli již v dřívějších jízdách, ale kolem dráhy je plno a samozřejmě tu nechybí ani diváci. A počasí se opravdu vydařilo. A k vidění tu máme opravdu nádherné modely. Již na začátku časového intervalu, tedy po té 5. hodině, nám tady jezdí Jirka Lukáš se svým BMW M3 GT2, to je tento model, trošku mu driftuje, nicméně on je to velmi krásný. Samozřejmě Slávek Fajt se svým Suzuki SX4, Porsche 911, máme tu jeden driftovací model. Samozřejmě model Pavla Bartoňka, Porsche 911 RS. A já se za malou chvíli taky připojím. Pakliže přijede víc účastníků, udělá se samozřejmě další hromadná fotka a pokud se najde třetí osoba, nezávislá, tak samozřejmě se natočí potom i hromadné video. Tady vidíte souboj BMW versus Porsche. A Pavel Bartoněk opět na svém oblíbeném vyvýšeném místě. Dneska je opravdu krásně, bez větří, takže by se tady mohlo sejít i více lidí, uvidíme, necháme tomu čas. A já se jdu zatím připravit na svou první zkušební jízdu. Jak jsem říkal, vidíte, že diváků kolem dráhy se schází větší počet. Tady přichází další jezdec, to je Jirka Kubát, jestli se nemýlím. Takže vidíte, že se to tady pomaličku schází, za ním samozřejmě většina známých jmén. A máme zhruba něco kolem 17:30, takže ještě stále čas na další setkání. A co bude Suzuki Golf? Ano, a teď bude skoro ty zatáčky. Ano, podjíždí. A krásně technicky. Jen to už metry. A Porsche. Pánové, kolik těch aut tady je? Dívejte se. A tam ještě jedno v depu, ale to je driftovací. To ne, nemůže jít na tým. Jako, ale teď dívejte se těch aut. Tak kluci, teď bychom se mohli pomalu rozjet, jo? Ale bez karambolu, jak za sebou, jo? Ať se tady kolega natočí. Jeďte, pomalu, jeďte, jo? Ale pomalu. A vláček, žádný havárie. Ještě to bude na focení. Jeďte. No, vy jste, no, pěkně, pomalu, v klidu, tak, ať je hromadná nějaká ta, no, jak říká, no, vidíte, jak to jde. No, zase tak pomalu nemusíte jezdit, ale... No, vidíte, to je grita. Na závodech, normálně, au! Golf dostal první ráno. Počkej, ale já filmuju, jo, vytrž. Cože? Ty počkáte na té píče masakruje. Jo, pán je masakrista. Ne, běž tam. Zpátky běž. Honem, dělej. Zatímco ty záběry předtím natáčel kolega
Pavel Havlík. Tak samozřejmě já teďka natáčím z prostřední části dráhy jízdu ostatních modelů. Na dráze teďka v tuto chvíli jezdí až 9 modelů za rád, což je naprosto vynikající. Takovou účastí člověk ani nepočítal. Navíc samozřejmě těch účastníků pravděpodobně ještě s postupem času možná přibude. Ovšem modely jsou roztroušené po celé dráze. Tady právě narazilo Porsche 911. Tady má zřejmě nějaký technický problém. A tady už máme Suzuki SX4 Slávka Fajta. Vidíte, že nestačím zabírat. Modelu je opravdu požehnaně. Tady máme nádherné Porsche Pavla Bartoňka, které jde ve slunečním podlesku. A bude tu i Pavel Hrbáček, který tady má Porsche v modro v příbrném provedení. A samozřejmě Lukáš Jirka, který má BMW M3. A tam ho máte, nádherný civilní bavoráček. A kolem něho už projíždí další jezdci. A vidíte, že kolem dráhy je opravdu hodně diváků. Plno aut, připadá mi to tady jako na závody. Tady mám já odstavený svůj Golf, který teďka je snad v bezpečném místě. Tady někdo přijel. Výborně, to potřebujeme. A tady máme unikátní záběry ze spodní části dráhy a vlastně kamera je položená na obrubníku. Můžeme si dokonce i nazoomovat výjezd tady na tuto část dráhy. Už se blíží další model, který možná dostane smyk. Ano, to byl Pavel Bartoňek se svým vozem Porsche. Pavel Hrbáček. Au, teď jsem dostal do nohy. A musím se vrátit k kameře. A vidíte, jak tady modely najíždí do šikany. Tento záběr je velice přibližující. Teď vidíte, jak auto najíždí do kamery. A jak najíždí na tu zadní do Subaru. Toyota, Porsche, Porsche, Suzuki. A takhle to vypadá ze vzdálenosti delší. Vidíte, že pak už modely se ztrácí. A máme tady pomyslný a nebezpečný. Na koho mluvíš? Cože? Na koho mluvíš? Já mluvím do té kamery, víš? Aha. Co ty autíčka dělají, víš? Teď tady projíždí bavoráček, nám projel zrovna. Vidíte i piloty, které si můžeme nazoomovat později. Tato... A navíc ještě Suzuki je nejlepší. Ano, ano, ano. Máme tady mladou holčičku, která nám dokumentuje, a tento bobek, co vidíte, ten žlutý, ten je nakopávací a spoustě pilotům dělá problémy. Podíváme se na piloty, vidíte Jirky Lukáše. Proč tam říkáš tu holčičku u Ketra? No jo. Proč mi říkáš u Ketra holčičku, když jsi ty ukecanej do té kamery? No já jsem taky ukecanej a ty jsi víc ukecaná. Chceš víc ukecaný? Tak jo.